Vážení příznivci YouTube kanálu Evy a Vaška, dovolte nám, abychom se s vámi podělili o krásy Kanady, kde se právě nacházíme, a posíláme vám odtud hodně pozdravů a podělte se o tu nádheru kanadských jezer a přírody a těšíme se brzy. Ahoj. Ahoj. A zdravíme vás tam, kde právě jste. Ahoj. Eva? A Vašek. Ahoj.